Tahle sklenice s vínem bude už za malou chvíli hrát jednu z hlavních rolí v jednom ze tří biblických příběhů, které nás povedou do nové série kázání. Moc bych si přál, aby se v nás v průběhu dubna nastartovala nebo restartovala touha po Božím nadpřirozeném jednání. Nechci, abychom nad Biblií jenom vzpomínali na to, co se dálo kdysi. Nechme se inspirovat k tomu, co se má stát dneska. Nechme se v průběhu dubna vtáhnout do světa Božích nadpřirozených divů a zázraků. Protože o tom bude ten dubnový seriál. Když jsem o tom tak přemýšlel, tak jsem si říkal, že by bylo super začít nějakým příběhem o tom, jak Bůh nadpřirozeně v současnosti jedná. Tak jsem prolítnul svoji knihovnu, vytáhl jsem pár knížek, jako přece jenom už poměrně historickou, věřím v zázraky od Catherine Kuhlmannové, nebo poměrně novou knížku Požehnání až do špiček bod od Reinharda Bonkeho. Tam jsou úžasné věci v těch knížkách. Jenže jsou to příběhy z Ameriky, jsou to příběhy z Afriky. A já jsem si říkal, že ve výsledku bychom možná jenom na konci tady jako vzdychali a říkali si, no jo, tam to je, tam to mají a my tady nic. My si ale právě potřebujeme připomínat ty příběhy, které Bůh píše v naší zemi, protože i tady se dějou velké věci. I v tomhle městě se dějou nadpřirozené a velké věci. Teď je to asi jenom 3 neděle nazpátek, co jste tady na bohoslužbě Mozaiky slyšeli vyprávění o tom, jak byla Wendy Matoušová uzdravená ze ztráty sluchu. A když jsem tady na začátku mluvil o dětech, tak spousta z těch dětí jsou živoucí důkazy Božího nadpřirozeného jednání mezi námi. Ale možná spoustu z těchto příběhů už jsme zapomněli. Vzpomínáte si ještě, jaký okolnosti provázelo narození Kačinky Brtníkové? Už je to 7 nebo 8 let? Vzpomínáte si ještě? Já jsem poprosil Lenku Brtníkovou, jestli by nám osvěžila paměť, ale protože tady nemůže být s námi, tak si ten několikaminutový příběh pustíme aspoň z audiozáznamu. No, s Kačinkou to bylo moje první těhotenství, takže se není čemu divit, že jsem byla trochu nervózní, co se stane. Nicméně Kačinka teda se toho 20. narodila. No a ten porodní tým, když nám ji přinesl potom změřenou, zváženou, tak říkal, že je maličká, že měří jenom 45 cm a váží ani ne 2,5 kg. No a že ji musí brzy odníst do inkubátoru. To byla trochu komplikace, to bylo nepříjemné, ale věděli jsme, že v tom inkubátoru ji bude nejlíp. Jinak byla celkem v pořádku, jenom měla trochu vdechlou plodovou vodu a takový nějaký potíže, řekněme drobnější, ale jinak se tvářila, jakože kde to jsem a je to tady zajímavý a tak. Takže potom jsme se museli rozloučit brzy po tom porodu. Manžel byl se mnou u porodu, takže bylo skvělý. Tak všechno vypadalo docela slibně. Já už jsem mohla chodit, Kačenka celkem dobře pila. No ale potom v pátek, což bylo vlastně pozítří od porodu, nastal takový strašně divný zvrat, že už vlastně měla jsem si, to bylo poledne, měla jsem si Káťu odvíst k sobě na pokoj. No a byla tam sestřička na tom oddělení dětským v porodnici, kde jsou inkubátory a říkala, no počkej, teď co ještě nejde, zajděte se na oběd, tak jsem si sešla na oběd, pak jsem zase přišla, už tam byl můj manžel Míla. No a čekali jsme, že nám teda Kačinku vydají a oni říkali, chce s váma mluvit paní doktorka tohle dětského oddělení. Ta paní doktorka přišla a říkala, nebojte se, a s Kačinkou není něco v pořádku, úplně je šedá, žlutá prostě. Úplně jako nám kolabuje tady a my nevíme proč.
Takže samozřejmě nebojte se, moc nepomohlo, byla jsem hrozně vyděšená, jako co se tu děje. Ještě tam byla jedna sestřička, říká, no tak my ji dáme do inkubátoru a převezeme ji na dětskou kliniku, která je hned tady prakticky kousek. No, tady si vemte tu kartičku, co jste měla na jím vozíčku a nebojte se, jako tady si vemte tohle jako na památku, to jsem se samozřejmě úplně vyděsila, jako co, jak na památku. Najednou prostě bylo všechno úplně jinak. Mohla jsem se na Káťu podívat, byla opravdu plně šedivá, jak byla ještě malička, tak byla taková, že kosta kůže, prostě takový uzlíček, jenom koukala. Jsem byla vyděšená a prostě měla jsem samozřejmě špatný pocity, protože jsem si říkala, já jsem ji tady prostě nechala, že jo, já jsem o ní nějak nebojovala, no úplně jsem si připadala jako že ta matka, to mi teda rozhodně vůbec nejde být tou mámou, protože jsem jí vlastně jako by nedala třeba co potřebovala, nebo určitě to mámy znají, že porod je strašně emocionální záležitost ve všech směrech, takže to bylo bouřlivý. No a Kačenku odvezli, no a nechali nám s manželem rozmyšlenou vlastně, jak to chceme, jestli pojedu domů, a což pro mě bylo nepředstavitelný, jet domů. Jestli pojedu domů, což je asi 10 kilometrů od té nemocnice, jsme ještě neměli auto, nebo jestli zůstanu někde prostě v té nemocnici, mi najdou nějaký pokoj, kde bych mohla být a docházet za Káťou. Takže samozřejmě jsem chtěla ten pokoj a jako moc za ní docházet takový tý, pokud možno. Káťa nasadili antibiotika širokospektrý, protože mě na rovinu řekli, že nevědí, co s ní je. Tak jsme se modlili, jsme prosili za Kačenku, aby jí pán Bůh dal sílu, aby ji posiloval, protože vypadala strašně slaboučka. Taky jsme prosili, aby ti doktoři přišli na to, vlastně, co s Káťou ví, aby vlastně nasadili takový léky, který zaberou na to, co se vlastně s ní stalo. No a bylo to, jak říkám, emocionálně náročný a to čekání bylo hrozný a říkám, modlili jsme se, čekali jsme a vždycky jsem ráno otevřela Bibli, většinou knihu žalmů a vždycky na mě vykouklo něco úplně, co mě jakoby postavilo na nohy pro ten den. Potom prostě přišla taková nějaká krize a já jsem říkala, bože, a tak co bude dál? Co se stane? Jaká je tvoje vůle? Nebo já bych potřebovala asi nějakou podporu nebo něco, na čem se jako postavím. A už jsem docela byla taková z toho jakoby unavená, nebo začala jsem být zoufalá nebo bezradná. Jsem prostě čekala každou hodinu, co se stane, nebo co nám řeknou, nebo jestli až tam příště přijdu, jestli bude Kačenka naživu. No a takhle jednou v noci, já jsem zase odstříkávala to mlíko, seděla jsem v koupelně a teď najednou, to se mi nikdy nestalo, najednou prostě jsem jakoby vevnitř sobě uviděla takový obrázek, jako když se vám něco zdá, ale přitom máte otevřený oči a v sobě vidíte obrázek. No a já jsem viděla prostě holčičku, takovou asi, já nevím, 4letou, s touhlema bláskama, v šatičkách něco, nějak tak jako hopsá, něco mi říká, tak jako poskakuje. No a mě to strašně moc povzbudilo, najednou jsem se úplně jakoby probrala a řekla jsem, jo, bože, ty máš pro tuhle holčičku budoucnost, já se strachuju, co bude příští hodinu, co bude zítra a ty prostě máš v tom jasno, ty s tím nemáš problém, ty prostě víš, že ona má budoucnost a nejenom teď nějakých pár dní nebo něco, ale ty vidíš dál a prostě ona bude žít. To, že si Bůh nevymýšlel, to, že tohle zaslíbení, které přišlo pro Lenku dost nečekaným způsobem skrze vidění, a to, že tohle zaslíbení bylo pravý, dokazuje Kačenka, která chodí k nám do mozaiky, běhá tady téměř neděli, co neděli. A je to holčička, která je úplně v pořádku. Dneska už je jí víc než ty 4, než jaký Lenka viděla v tom vidění. Takže ten boží plán s Kačenkou a s jejím životem pokračuje dál a dál. Bůh k Lence promluvil. Dal jí ten obraz asi 4letý holčičky a Lenka Bohu uvěřila.
A začala se dívat tím směrem. Její srdce doslova vyrazilo na cestu tím směrem, který jí Bůh ukázal. Bůh jí neřekl nic o tom, jakým způsobem bude Kačenka uzdravena. Jestli to udělá skrze léky, skrze lékaře, nebo jestli se to stane nadpřirozeným způsobem. Bůh Lence neřekl, kdy bude Kačenka uzdravena. Jestli se to stane v tom prvním půl roce, nebo jestli to bude za 2, za 3 roky. To, co Bůh udělal, že dal Lence zahlédnout budoucnost. Co bude tam. Co tam na ní čeká. A Lenka Bohu uvěřila. Lenka uvěřila, že mezi tím tady, který spolu s Kačenkou prožívali, a tím tam za 4 roky, je někde mezi tady a tam, někde na té cestě, Bůh udělá zázrak. A Kačenka bude uzdravená a bude žít. A tohle je hodně důležitý princip, který si dneska ukážeme na třech příbězích z Nového zákona. Bůh totiž poměrně často dělá zázraky někde mezi tady a tam. Abys zažil to Boží nadpřirozené jednání, abys mohla zažít nějaký zázrak, udělej alespoň jeden krok víry a poslušnosti tím směrem tam. Vyraž naproti Božím zázrakům, který Bůh pro tebe má. Tři příběhy. V tom prvním jsme zastihli Ježíše zrovna, když vstupuje do nějaké vesnice. Tenhle příběh vypráví evangelista Lukáš. Jestli máte Bibli, můžete si otevřít spolu se mnou Lukášovo evangelium 17. kapitolu. Budu číst z Lukáše ze 17. kapitoly 12. a 13. verš. Když Ježíš vcházel do jedné vesnice, setkalo se s ním 10 malomocných mužů, kteří zůstali stát opodál a hlasitě zvolali: Ježíši, mistře, smiluj se nad námi, smiluj se nad námi. 10 mužů, kterým se doslova rozpadá tělo. 10 vyděděnců, kteří jsou ve společnosti totálně odepsaní. 10 malomocných prosí Ježíše o zázrak. Když je uviděl, řekl jim: jděte a ukažte se kněžím. Jděte a ukažte se kněžím. Ježíš přesně podle židovského zákona posílá tuhle partu malomocných za kněžími. Kněží totiž v té době fungovali něco jako lékařská posudková komise. Nevím, jestli jste u něčeho takového někdy byli, třeba kvůli důchodu nebo kvůli lázním. Tenkrát to měli za úkol kněží a byli to experti, zejména na kožní choroby. Proto právě ty malomocné za nimi Ježíš posílá. Kněží měli vystavit těm 10 mužům lékařské osvědčení, že se můžou vrátit zpátky do normálního života, protože jsou úplně v pořádku. No jo, ale Ježíš ty malomocný posílá ke knězi ve chvíli, kdy se viditelně nestalo vůbec nic. Nestal se nějaký zázrak a Ježíš by řekl: tak, vidíte, je hotovo, jděte se ukázat knězi. V tu chvíli se v tom našem viditelném světě nestalo absolutně nic. Snažím se vžít do kůže, no v souvislosti s malomocnými do kůže zrovna není je to nejlepší, snažit se do nich vžít, ale snažím se vžít do kůže těch malomocných, když jim to Ježíš říká: jděte se ukázat knězi. Jestli tam rozpačitě stojí, dívají se do země, jeden se nakloní k druhému a říká: tak co? Cítíš něco? Ne, nic. Co ty? Taky nic. To bude hrozně trapný, až přijdeme ke knězi, zaklepem tam na dveře
řekneme mu, že jsme tady, když vypadáme takhle. A přemýšlím, jestli se to zrodilo v hlavě všech deseti najednou, nebo jeden z těch deseti řekl, hele, ale když to říká Ježíš, že máme vyrazit, tak pojďme. A pak udělali první krok směrem k tomu, kde byli kněží. A pak udělali další a další a v Bibli čteme, a stalo se, když odcházeli, že byli očištěni. Stalo se, že když byli na cestě odtud tam, tak byli uzdraveni. My nevíme, jestli to bylo po prvním kroku, jestli se to stalo po 5 metrech, nebo jestli se tenhle boží zázrak stál po 0,5 kilometru. My nevíme, kdy se to stalo. Víme, že se to stalo někdy cestou mezi tady a tam. Těch 10 mužů udělalo první krok poslušnosti a víry a někde cestou se uvolnila boží moc. Oni udělali krok poslušnosti a víry naproti tomu zázraku, který už se stal, i když v tom našem světě nebyl vidět. A někde cestou se uvolnila boží moc a oni byli uzdraveni. Druhý příběh. Ježíš Kristus slaví svatbu v Káně Galilejské. Hodně známý příběh, který zapsal Jan a najdeme ho ve 2. kapitole Janova evangelia. Na té svatbě se stal průšvih, na té svatbě se stal trapas, došlo víno. A nejdřív Ježíšova máma Marie tahá Ježíše za rukáv a říká, hele, došlo jim tady víno. Po krátké výměně názorů se Ježíš podívá na 6 asi 40-litrových kamenných nádob a říká služebníkům, tady už budu citovat z Jana ze 2. kapitoly. Ježíš jim říká, naplňte ty nádoby vodou a tak je naplnili až po okraj. Pak jim řekl, teď naberte a doneste správci hostiny. I donesli. Jakmile správce hostiny ochutnal vodu učiněnou vínem, nevěděl, odkud je, ale služebníci, kteří tu vodu nabrali, to věděli. Zavolal ženicha a řekl mu, každý člověk podává nejprve dobré víno a když se hosté dostatečně napijí, tehdy to, které je horší. Ty jsi zachoval to dobré víno až do této chvíle. Postřehli jste v tom příběhu, kdy přesně se stal ten zázrak v Káně Galilejské? V kterou vteřinu, v kterou minutu, kdy přesně se to stalo? No zase, nevíme. Prostě netušíme, jestli se to stalo ve chvíli, kdy ty služebníci ponořili nějakou naběračku nebo nějaký kalíšek do těch kamenných nádob, tak ve chvíli, kdy se to dotklo té vody, tak v tu chvíli už vytahovali víno. A nebo, myslím si, že pro služebníky daleko horší varianta, že k tomu správci hostiny na té naběračce nesli vodu a celou dobu na to koukali, kdy už se s tím něco stane, protože správce hostiny se těžko bude chtít napít vody. Ale co, když se ten zázrak stal až ve chvíli, kdy se ta naběračka dotkla správcových úst? My prostě nevíme. Co ale víme? Že ty služebníci na slovo poslechli. Poslechli a udělali přesně to, co jim Ježíš řekl. Vyrazili přesně tím směrem, který jim Ježíš určil. Jděte tam, jděte ke správci hostiny. A někde mezi tady a tam se uvolnila boží moc a stal se zázrak. Dneska už víno nenabíráme žádnou naběračkou, většinou ho naléváme z lahve. A já, když jsem se dneska loučil s manželkou, ona ošetřuje doma našeho nemocného Davídka,
jsem jí říkal, dneska budu na shromáždění proměňovat vodu ve víno, tak mi říkala, že by hrozně ráda ochutnala, že jí mám vzít potom, co zbyde, takže jí mám vzít domů. No, ještě mi chybí asi kapka víry. Ale chci to ilustrovat. Dneska totiž naléváme z lahve a já tady mám láhev vody. A někde mezi tady a tam se v Káně Galilejské stal ten zázrak. Někde mezi tady, než ta kapka doletěla dolů, tak se proměnila ve víno. Někde mezi tady a tam Bůh dělá zázraky. Někde po té cestě se uvolňuje Boží moc. A my na tu cestu musíme vyrazit, abychom ty zázraky zažívali. Třetí, poslední příběh. Třetí příběh, třetí setkání. V Kafarnaum přichází za Ježíšem důstojník římské armády, setník. Prosí za svého sluhu, který leží doma ochrnutý a trpí. Když to Ježíš slyší, tak se okamžitě nabízí a říká, tak já půjdu k tobě domů a uzdravím ho tam. Ale setník ve své skromnosti, pokoře a ve svém porozumění, co to skutečně je autorita, říká Ježíši, že nemusí vyrážet na cestu. Ježíš nemusí nikam chodit. Matoušovo evangelium, 8. kapitola. Tady je ten třetí příběh, to třetí Ježíšovo setkání. Budu číst z Matouše z 8. kapitoly od zatím 8. a 9. verš. Setník odpověděl. Pane, nejsem hoden, abys vstoupil pod mou střechu, ale řekni jen slovo a můj sluha bude uzdraven. Vždyť i já jsem člověk postavený pod pravomocí a mám pod sebou vojáky. A řeknu-li tomuto, jdi, on jde. A řeknu-li tomuto, přijď, přijde. A řeknu-li svému otroku, udělej toto, pak to udělá. Setník ukazuje, že skvěle rozumí autoritě a podřízenosti. On ví, že Ježíše Krista poslouchají lidé. Sám ho ten setník oslovuje pane. Pane. Ale taky ví, že Ježíš má autoritu nad tím neviditelným světem. Že Ježíš má autoritu nad každou nemocí, ať už je způsobená čímkoliv. A že stačí, aby Ježíš v té své autoritě dal rozkaz, a musí ho poslechnout lidé i nějaká nemoc. Setník nám tady ukazuje úžasný životní styl, který se odehrává v duchu Ježíši, řekni jen slovo a. Řekni jen slovo, Ježíš. Stačí, když řekneš slovo. A když Kristus vidí tuhle kombinaci víry a poslušnosti, ve skutečnosti je to víra, která se projevuje poslušností. Protože jak jinak si šáhneš na víru, jak jinak uvidíš víru? Víra se projevuje poslušností. A když Ježíš vidí tady tu kombinaci víry a poslušnosti, tak žasne. Ježíš žasne. To, že v nás lidech vyvolává Boží jednání úžas, no, to je pochopitelné, přesahuje nás. Ale tady je napsáno, že žasne Bůh nad něčím, co dělají lidi. Wow, říká Ježíš. Když to Ježíš uslyšel, podivil se, užasl. A řekl těm, kteří ho následovali, amen pravím vám, takovou víru jsem v Izraeli nenašel u nikoho. I řekl Ježíš setníkovi, jdi a staň se ti,
jak si uvěřil. A v tu hodinu byl jeho sluha uzdraven. Na první pohled to vypadá, že tenhle příběh se liší od toho se svatbou v Káně Galilejské nebo od toho Ježíšova setkání s 10 malomocnými. Přece jsme tady četli a v tu hodinu, což se dá přeložit taky, jako v tu chvíli byl sluha uzdraven. Ale i tenhle příběh obsahuje úplně stejný princip, který jsme si říkali předtím. Předtím, než je zmíněno to sluhovo uzdravení. Předtím, než se ten setník může dotknout toho Božího zázraku, než se může na vlastní oči přesvědčit o tom, že ten jeho sluha je zdravý, tak slyší Ježíšovo, jdi. Jdi odsud tam. Vrať se domů. Jdi odsud tam. Udělej krok naproti tomu, co Bůh už udělal. Už se to stalo, ty to ještě nevidíš, ale už se to stalo. Tak udělej ten krok odsud tam, aby se z toho mohl dotknout, aby z toho mohl vidět. A někdo by řekl, že tady to je takový trošku kazatelský eskamotérství, když tenhle příběh vykládám takhle. Pokud máte český studijní překlad, tak zjistíte, že tenhle příběh má poznámku pod čarou. Tenhle příběh má totiž překladovou variantu. To, co jsme si tady četli, se dá totiž přeložit ještě trochu jinak. Poslouchejte, jak. I řekl Ježíš setníkovi, jdi a staň se ti, jak si uvěřil. A když se setník vrátil v tu hodinu do svého domu, nalezl svého sluhu zdravého. Ten setník musel urazit ten kus cesty odsud tam, aby nalezl Boží zázrak, který Bůh už udělal. Aby nalezl toho uzdraveného sluhu. 10 malomocných, svatba v Káně Galilejské i setník. Všechny tyhle příběhy jsou o tom, že ty lidé šli naproti Božímu zázraku. A někde cestou se uvolnila Boží moc. 3 příběhy. Jiné a přesto v něčem stejné. V tom prvním prosí malomocní sami za sebe. Sami za sebe. A tímhle příběhem ti Bůh chce mimo jiné říct. Potřebuješ ve svém životě zázrak. Tak volej k Ježíši. Ten druhý příběh řeší průšvih. My nevíme, proč přesně to víno na svatbě v Káně došlo, ale víme, že to byla ženichova chyba. Ženich za to byl zodpovědný a ženich to nezvládnul. Nevíme, jestli to bylo proto, že to špatně spočítal, třeba proto, že byl slabší v matematice a byla to nehoda. Prostě si to špatně vypočítal a to víno došlo. Nebo byl před svatbou hrozně zaneprázdněný. To je tak jednoduchý pro ženicha, aby byl před svatbou zaneprázdněný. A holt neměl skvělou asistentku, která by se postarala o to víno, aby tam na té svatbě bylo. A nebo to byl ženich flink, prostě se na to vykašlal. Byl línej, připravil jenom pár nádob a víno došlo. My nevíme, proč víno došlo, ale víme, že to byla ženichova chyba a že to byl jeho průšvih. A přesto tady Ježíš dělá zázrak. Tímhle příběhem ti Bůh chce mimo jiné říct. Udělal jsi nějaký průšvih. Máš za sebou nějaký selhání a potřebuješ zázrak, který by to vyřešil.
volej k Ježíši. Tvoje selhání z tebe může udělat nejlepšího kandidáta na zázrak. Někdy si myslíme, že když selžeme, že s náma Bůh skončil a že s náma nechce už nic mít. Ale ve skutečnosti tvoje selhání z tebe může udělat nejlepšího kandidáta na zázrak, pokud to začneš řešit Božím způsobem. Pokud jako součást řešení toho průšvihu vezmeš Boha za slovo, poslechneš a vyrazíš tím směrem, jakým ti Bůh říká, aby se to řešení stalo a aby se to řešení mohlo stát nadpřirozeným způsobem. A do třetice, setník v Kafarnaum přichází za Ježíšem a on sám pro sebe nepotřebuje vůbec nic. Prosí za svého sluhu, který leží u něj doma ochrnutý a trpí. V tomhle příběhu ti Bůh chce mimo jiné říct. Potřebuje zázrak někdo, na kom ti záleží. Pak volej k Ježíši. Různý situace, ale Boží řešení. Různý situace, lidi, kteří volají k Ježíši a někde mezi tady a tam se uvolňuje Boží moc a stal se zázrak. Lidi, kteří volají k Ježíši. To naše volání, ale často, a to si všimněte, když se modlíme, to naše volání často zní: přijď, pane Ježíši. Já tady mám nějaký problém. Přijď, Bože. Přijď, Ježíši. Ale teď v tomhle přece vůbec problém není. Bůh už tam je. Bůh nepotřebuje nikam chodit. Bůh je tady, a co je skvělý, Bůh je i tam, a co je úžasný, Bůh je někde po cestě. V Bohu přece problém není. Ale tyhle tři příběhy, které jsme si tady četli, ukazujou, že my musíme udělat ten krok. Bůh nepotřebuje udělat žádný krok směrem k nám. On už ho udělal. Ale my potřebujeme vyrazit na cestu mezi tady a tam, aby se uvolnila Boží moc. Tyhle příběhy ukazujou, že my potřebujeme udělat krok víry a poslušnosti naproti Božím zázraku. Jinými slovy, ty bez Boha nemůžeš udělat žádný zázrak. Ale Bůh bez tebe často nechce udělat žádný zázrak. Ty bez Boha nemůžeš udělat žádný zázrak a Bůh bez tebe nechce udělat žádný zázrak. Jsi připraven. Jsi připravená aspoň na ten první krok víry a poslušnosti. Bude tvým životním motem to: Ježíši, řekni slovo a já poslechnu, já vyrazím tím směrem, který mi říkáš. Jestli to chceš, tak teď v tuhle chvíli buď velmi konkrétní a zodpověz si sám pro sebe, protože je to tvůj život. Zodpověz si sám pro sebe na dvě otázky. Jaký zázrak potřebuješ, aby se stal ve tvém životě, nebo aby se stal skrze tvůj život? Otázka číslo jedna. Jaký zázrak potřebuješ, aby se stal ve tvém životě, nebo aby se stal skrze tvůj život? A ta druhá otázka. Jaké kroky po tobě Bůh chce, aby si ušel, aby si ušla ten úsek mezi tady a tam a viděla, jak se uvolňuje Boží moc? Jaké kroky víry a poslušnosti potřebuješ udělat? Malomocní slyšeli, jak jim Ježíš říká: jděte, a vyrazili.
Služebníci na svatbě v Káně Galilejské slyšeli Marii, jak říká, poslechněte ho ve všem, co vám řekne. Udělejte cokoliv vám Ježíš řekne. A tak služebníci, ač to bylo sebevíc bláznivý, šli k nádobám s vodou a potom vyrazili tím směrem ke správci, jak jim Ježíš řekl. A setník v Kafarnaum slyší od Ježíše, jdi a staň se ti podle tvé víry. Potřebuješ uzdravení a Bůh ti řekl, že máš vyznávat Boží slovo? No tak to dělej. Potřebuješ uzdravení a Bůh ti řekl, že jeden z těch kroků víry a poslušnosti má být změna životosprávy? Že máš začít držet dietu a začít cvičit? Tak to dělej. Tak udělej ten první krok víry a poslušnosti a pak další a další, dokud na té cestě neuvidíš, jak se uvolňuje Boží nadpřirozená moc. Potřebuješ Boží nadpřirozený zásah do svých financí a Bůh ti řekl, že máš změnit svoje hospodaření s penězi? Tak to dělej. Řekl ti Bůh, že si máš najít novou práci nebo že máš dát výpověď a podnikat? Tak udělej ten první krok víry a poslušnosti a pak ten další a další mezi tady a tady. Aby jsi viděl, aby jsi viděla, jak se uvolňuje Boží nadpřirozená moc. Takže, jaký zázrak potřebuješ, aby se stal ve tvém životě a aby se stal skrze tvůj život? A jaké konkrétní kroky ti Bůh říká, že máš udělat na té cestě odsud tam, abys viděl, že se uvolňuje Boží nadpřirozená moc. Ty bez Boha nemůžeš udělat žádný zázrak. Bůh bez tebe nechce udělat žádný zázrak. Tak teď a tady udělej první nebo některý z těch dalších kroků víry a poslušnosti. Aby se z odsud, udělej ten krok tady, dostal až tam. Dneska udělej další krok tam, kde Bůh připravil pro tebe zázrak. Dneska udělej další krok tím směrem tam, svýmu nadpřirozenému zázraku naproti.
Měl britský spisovatel G.K. Chesterton pravdu, když řekl, nejúžasnější věc na zázracích je to, že se skutečně dějí. Někdy se dostaneme do situace, která vypadá beznadějně. A navíc se zdá, že se Bůh nechystá vůbec nic dělat. Jako bychom čekali v nekonečné frontě na zázrak. Ten je ale možná blíž, než si myslíme.